Miku z Drasmaku, to vítám u dalšího randovlogu. Tento randovlog je točen po delší době, nebo vlastně po hodně dlouhé době z domova. Protože jsem prostě doma a protože jsem si řekl, že to můžu natočit. Říkal jsem, mohl jsem to taky natočit zvenku, jenže venku už je docela hodně velká tma. A když mám možnost to natočit doma, proč to nenatočit doma? Mám tady pití, jenom tak jakože mimochodem, když jste se lekli, co to beru, nebo tak něco. V tomto randogu bych vám chtěl říct takové jakoby dvě informace. Jedna je taková hodně vážná. Fakt jakože mě to fakt upřímně naštvalo hodně, co se stalo včera večer, respektive později večer. A druhá je o Minecraftu. O tom už jsem mluvil, ale radši vám to řeknu znova a chci vám to říct tak nějak jakoby uvolněnějš. Mám tady opět brýle, ale nebudu se vám kazat. V tomto randogu ještě ne. Počkejte se na nějaký speciálek. Možná třeba speciál s 20 000 odběratelů, to nikdo neví. No to je jedno. OK, takže první téma je, že jsem přemýšlel o tom Minecraftu, jestli ho mám dále natáčet nebo ne. Možná jste si všiml, určitě jste si asi všimli, že včera nebylo žádné video, ani jak randovok, tak nebyl ani Minecraft u boku, tomu, že potom už večer jsem byl docela hodně rozlonavený, neměl jsem ani moc... Tak trochu i náladu, jakoby natáčet ani ten Minecraft, ani ten Random Walk třeba ani. Takže jsem si řekl, že prostě... Ne, neřekl jsem si, jako, že dneska nedám video, bude to OK. Prostě to ne, jakoby mě mrzí vždycky, když nedám video, protože vím, že vás to taky tak nějak mrzí. Takže jsem si řekl, že... Jo, takže jsem si řekl, že budu ten Minecraft, teda že ten Minecraft asi přestanu úplně natáčet, protože už mě vážně, už upřímně mě vážně tolik nebere. Nevím, jestli to bylo znát, počkáte, tady teď něco dělám, jo, tak už nic, dobrý. Nevím, jestli to bylo znát na tom poslední videu, co vyšlo z Minecraftu, to bylo asi před 2 týdnama, možná před 3 dokonce, nevím teď, byly teď to... Nevím, každopádně prostě nevím, jak to bylo, ale vím, že prostě to video nevyšlo už déle z Minecraftu a to je vlastně i kvůli tomu tak trošku, že prostě už mě ten Minecraft prostě nebaví. Upřímně vám řeknu, že mě ten Minecraft už prostě nebaví, že to už není prostě jakoby co to bejvalo, když tak řeknu, a že to je... Že prostě už mě to tak nebaví jako předtím, bohužel, protože... Nevím, prostě už mě na to tak nějak přišla chuť, dřív to bylo, jo, dneska budu natáčet Minecraft, budu tam dělat tohle, a teď si řeknu, jo, tak dneska bude Minecraft, no, co tam vlastně tak budem dělat, prostě víte co, prostě jakože, že už to není prostě co to bývalo, že už není to, ani taková ta energie prostě do toho, ani takový ten, taková ta jiskra, a prostě nevím proč, možná taky, že už to hraju déle, i když je pravda, že Syneček vlastně začal na Minecraftu a pořád ho natáčí, ale já nejsem Syneček. Já jsem jakoby jiný než, ne i, ale jsem prostě jiný než Syneček, takže... Takže prostě ten Minecraft... Je to tak, no prostě už mě tolik nebaví. Bohužel, jakože z jedné strany mě to i mrzí, mám tady ještě kapesníky, co pořád musím tady s něčím hrát. Ne, to neberte dvojsmyslně, prosím vás, já se napiju, počkejte. Abyste to taky nebrali dvojsmyslně, jakože ty papíte, no to je jedno. Jinak tam mám energy příchuť, tady takhle, já, no to, ono to nepoznáte na tom videu, ale prostě to je energy příchuť. No, takže jsem si říkal, že prostě Minecraft už nebudu natáčet vůbec. A jestli jo, tak když už, tak nějaký parkour mapy třeba, nebo tak něco, ale to spíš asi ne, protože, já nevím, jakože ten Minecraft už celkově, jako není to prostě, já nevím, jakoby líbí se mi, kam to směřuje, líbí se mi, jak ten Minecraft jakoby spěje, ty nový verze se mi líbí a tak dále, ale je to prostě, není to, jak říkám, není to prostě to, co to bylo dřív. Je to jiný, je to upřímně jakoby horší v tom, že už mě to prostě nebaví, že už není to takový ten zápal, taková ta jiskra a není to tak dobrý, co jsem si myslel, hust. V tom stínu jsou ty žíly vidět víc než normálně. No nic, tady jsem trošičku, no to nevadí.
Každopádně, ten Minecraft asi už nebude vůbec, neříkám, že nikdy se k němu nevrátím, to vůbec to neříkám, ale spíš jako, že ten Minecraft už nebude teď na delší dobu, na dobro. Na dobro je dlouhá doba, hodně dlouhá doba. No, dlouhá zase tak ne, jako možná se k němu někdy vrátím, to uvidíme, každopádně. A nevím, jak to bude s multiplayerem třeba, jak točíme se Snečky 11, co bych možná občas natočit mohl, protože to je takový to, jako, že to hrajete s někým a že to je prostě, že se tam máte, že se tam povídáte s někým a že se tam třeba občas i zasmějete a tak dále. Takže to jako multiplayer nepadá, to ne, ale ten survival svět asi nejspíše ano a ty parkour mapy a to asi taky, protože je to tak, no. Bohužel, pod videem máte odkaz na anketu, kde se ptám, co byste chtěli za hru místo Minecraftu, nebo za sérii, respektive. Mám rozmyšlenou BF4, Battlefield 4, ale no, to určitě budu kupovat. Teď asi nějak někdy prostě. A já jsem si říkal, že to asi nebudu kupovat přes ten Keyforu.cz. Tam je to za 700 pade, ale na CzechComputer.cz, tam je to za 800 pade. A jakoby na tom Keyforu to máte jenom že to je jenom prostě klíč, že vám dá jenom klíč a bez jakoby krabičky, nebo víte co, prostě bez týdle. No takže budu si to budu to právě k tomu kupovat na tom CCCčku, protože já prostě miluju ten pocit mít prostě originální hru, já vím jako prostě, že už jich je hodně, ale miluju ten pocit prostě mít originální hru, mít tady vystavenou tu krabičku od té hry, krabičku od té hry a prostě koukat se na to a říkat si, jo, mám to originální, to dobový a tak dále. Takže budu si to kupovat asi nejspíš nějak tenhle týden, nebo na začátku příštího týdne, ale to je maximálně. Protože na to chci natáčet už příští úterý, už na to chci vydat let's play, tak doufám, že se mi to povede. Bude to z začátku dobré z kampaně a potom by to mohlo být třeba z multiplayeru, občas bych natočil se Snečkem 11 a jak se Snečkem 11 točil s Efrejkem, tak to bych taky možná mohl s něma někdy natočit, jenže tady je problém v tom, že já jsem Battlefieldy ještě nikdy multiplayer nehrál. Možná si říkáte, co to jsem za debila, prostě jsem nikdy nehrál multiplayer Battlefieldy. Ale vážně, nikdy jsem multiplayer Battlefieldy nehrál, takže to bude takový first feeling, budu tam hrozně lamit, prostě a tak dále. Jsem říkám, už to hrál několikrát, už to má tak nějak, jako dá se říct, nahraný. Ten Efrejk už to má hodně nahraný, protože ten natáčí převážně na ten Battlefield. Takže budu to hodně lamit, tu kampaň chci natáčet určitě kampaň, s tím jsem rozhodnutý, že prostě budu natáčet kampaň, ale je možná asi, jo, teď přemýšlím, že tak asi je zbytečný dělat tu anketu, protože jakoby prostě já chci natáčet Battlefield 4 místo Minecraftu, tak možná, že to bude anketa a to bude za deal, že to bude jakoby co půjde po Battlefield 4, to možná šlo, protože Battlefield 4 jsem určitě rozhodnutý, že budu natáčet místo Minecraftu, takže tak, to by bylo k tomuhle tématu. A další téma je, to je to vážný, budu mít vážný výraz. Ne, nebojte. Prostě chci být vážnější. No to teda začínám hezky, ty, že se směju. No prostě, je to to, co se stalo včera na našem ASKu, na GameKeeper.cz ASKu, je to to, prostě, že včera tam někdo psal takovou věc, já to nechci říkat, to tady mám napsaný na monitoru, já to nechci říkat přímo, protože je to sprostý. Ale jakoby jinak se to říct asi ani nedá. No prostě někdo se tam ptal, jestli už jsem se spal s Kačenkou, ale napsal tam přímo jakože, já vám to přečtu. Mikey to, už jsi prcal s Kačenkou?
takhle se leptá. Přímo takhle je prostě zní ta otázka na tom ásku. A já vám chci prostě říct, že upřímně, teď budu možná vám bude to zníkat jako trošku hnusně, ale upřímně vám do toho je úplný nic. Prostě vám do toho je úplný, no prostě nic vám do toho není. Je to moje soukromá věc, je to Kačenky soukromá věc, já to nechci říkat na veřejnost, prostě nechci tamhle rozlažovat, jo, nebo nechci prostě nikde říkat, ne, ještě jsme spolu nespali, ano, ještě už jsme spolu spali, nechci to řešit, tyhle ty kraviny, já jsem doufal, že prostě, že se to nikdy neobjevil třeba v komentech u Silvestrského speciálu, nebo u Mafii dvojky se to neobjevilo a najednou prostě přiletí na ás taková otázka. Prostě mě to hrozně naštvalo, já nevím, v kolik to bylo večer, ale prostě hrozně to naštvalo, říkal jsem si, tyve, co na to sakra mám odepsat, protože měl jsem jako na to odepsat jako pravdu, anebo jsem měl na to odepsat to, co jsem na to odepsal. Když tak se podívejte na náš ask, je to jedna z posledních odpovědí, nebo z posledních otázek odpovědí na našem společném asku Geeky.cz, na který máte odkaz na našem kanále v informacích. Tady jsem si prostě říkal jakože what the fuck, protože tohle to není normální prostě. Vemte si, prostě vžijte se do mý kůže, nebo vžijte se do kůže jakýhokoliv lesplera, já nejsem jediný prostě, na který opadají takovýhle otázky. Třeba, nevím kdo. Kdo má holku. To je jedno, prostě někdo. Prostě někdo, kdo má holku z youtuberů, tak prostě na něj určitě padají takovýhle otázky, určitě by vás to taky naštalo. Prostě vžijte se do mý a celkově do youtuberský kůže. Kdyby se vás někdo prostě ptal, že tamhle, už si tam spal s ní, už si tam s ní prcel, prostě jaký to bylo, a jak dlouho jste to dělali. Prostě je to úplně blbý, prostě je to soukromý, je to jakoby, jak to říct, je to soukromí, prostě už to nespadá to prostě do tý, jakoby, do toho, nemusím vám na to odpovídat, takhle vám to řeknu, nemusím na to odpovídat, vlastně já vám nemusím odpovídat na nic, ale je to jakoby moje vůle, že vám odpovídám na ty otázky, ale samozřejmě vám na ně odpovídám, ale prostě jde o to, že tohle jste už soukromí a tohle to mě hrozně vážně naštvalo, někdo tam potom nepsal, ať se na takovýhle lidi vykašlu, že takovýhle lidi to nemají hlavy, nebo přímo tam někdo psal, ať se na takovýhle lidi vykašlu, protože že to, já nevím, co tam přímo psal, ten dotyčnej, to se omlouvám, ale teď zrovna, tady něco řeším a teď zrovna něco se tam děje. No to je jedno. Každopádně, prostě někdo se ptal na ásku, jestli už jsem spal s Kačenkou, říkám to už takhle, neříkám to tvrdě. Protože nechci prostě ve videích mluvit, tak prostě jako ty vole, to je normální. Ale nechci mluvit ve videích, prostě zas tak. Prostě tohle z toho už je soukromý sakra a vám je do toho úplně nic, prostě vám do toho nic není, vám není ani nic do toho, prostě třeba ani co dělám ve volném čase, protože to je prostě moje vůle, že vám říkám, co dělám a je to moje věc, jestli vám řeknu, že jestli jsem byl dneska ve škole, nebo třeba jestli trávím s Kačenkou jeden den do měsíce, nebo prostě celý týden, nebo tak něco prostě. Je to moje věc, je to moje vůle, jestli vám to řeknu nebo ne. Je to vážně už hodně velký soukromí tohleto. Vážně mě to namíchlo, vážně mě to hodně naštvalo, protože říkal jsem si, jo, tak dobrý, tak třeba u mě takovýhle otázky prostě, že se mi vyhnou obloukem, nebo prostě, že se mi vyhnou. A nikdo se na to nebude ptát, protože jsem na YouTube, nebo jsme se Senečkem na YouTube už asi rok a půl. Rok a půl nějak takhle jsme na YouTube, teď nevím přesně, to se omluvám. Ale prostě už jsme nějaký ten pátek na YouTube, no rok a půl jsme na YouTube a ani jednou to nepadla ta otázka, nebo účinkujeme teda, a ani jednou to nepadla ta otázka. A říkal jsem si, jo, tak třeba se mě to vyhne. A pár dní na to, co jsem si to říkal, prostě se objeví takováhle otázka na ásku. Já vám říkám upřímně, že pokud se takováhle otázka objeví, já to prostě řeknu ve videu a prostě už, já vám na to nebudu ani odepisovat, prostě tohle, jako já vím, že to je normální, prostě, že třeba na nějaké otázky neodepisuju, ale to je prostě otázky typu, prostě, já nevím. Vlastně odpovídám na všechny otázky. No to je jedno. To je jedno, prostě na takovéhle otázky fakt už odpovídat nebudu.
nebudu na to odpovídat a pokud jo, tak na to odpovím trošku jiným stylem, než asi znáte moje odpovědi na otázky jako normálně, že vám prostě, já se vám snažím vždycky vyhovět a ten dotyčnej, který to napsal, tak musím říct, že prostě to vrací takhle, já nevím, jakoby, když to řeknu hodně blbě, tak nevím, co dělám špatně, protože já vám vycházím skoro se všem vstříc prostě a najednou se objeví tohle. Jakože říkal jsem si upřímně v tu dobu, jako děláš si prdel, ty vole, protože tohle z toho je otázka, na kterou se ptá, já nevím, třeba ani takhle se prostě nikoho neptáte, jako třeba dobrý, ptáte si kámoše, takhle. Nebo ptáte si kámoše tou slušnější formou, jako jestli už spal se svojí holkou, ale do háje prostě člověka, kterýho vůbec neznáte, do kterého vám nic není, do kterého vám není nic do jeho soukromí, tak proč se sakra mě na to ptáte? To je moje soukromá věc a já tohleto nehodlám prostě jakoby, jak to říct, nehodlám netrpět, ale prostě nechci už tohleto řešit, prostě doufám, že už takovéhle otázky typu tohodle nebudou, protože vážně to mě hrozně namíchlo. Říkám to upřímně, říkám vám to včas, abyste si to uvědomili, aby se to ten dotyčnej uvědomil, nechci já z vás všechny do jednoho pilta, samozřejmě psal to jenom jeden člověk, ale to s tím vážně je to naštvalo, upřímně vážně je to naštvalo, protože, nevím, prostě je to blbá otázka, je to otázka do soukromí youtubera a soukromí youtubera je něco, do čeho vám nic není prostě. Soukromí youtubera je naše věc, prostě to je jako kdybyste se zeptali, nebo taky, ale to není jako přímo tohle. Ale někdo se ptal, jakože proč jsem třeba v tom speciálním videu se ptá nenatočil své rodiče, nebo jestli natočím své rodiče. Upřímně vám řeknu, napadlo mě to, jenže jsem si říkal, že prostě co kdyby oni prostě na tom videu nechtěli bejt, nebo tak něco, co když prostě oni, jak to říct, třeba co když oni se za sebe nějakým stylem třeba stydějí, i když nemají proč, samozřejmě jsou to moje rodiče, já je miluju a takhle, ale já prostě své rodiče nechci zatahovat do YouTube, protože nechci, aby prostě byli do toho zatažený, když jsou to moje záliby, je to moje hobby, beru to, když to řeknu hodně blbě, tak to beru na svý triko a já vám říkám upřímně, že prostě na takovéhle otázky už nikdy odpovídat nebudu, prostě budu je ignorovat a na tohle se už nikdy neptejte a jestli se na to někdo zeptá, tak nevím. Nevím, prostě neodpovím na to, ale psal tam někdo taky na ten AS, to byl ten samej, to byl ten dotyčnej samej, on tam napsal do jedné otázky, no prostě otázky. Psal tam to, že kvůli tomuhle se selasí, kvůli tomuhle se prostě selasí rozešel s tou Lálou, nebo no s Lálou, že se rozešel a já nechci prostě, psal jsem tam, že prostě nechci, aby to takhle dopadlo, já prostě nenechám, aby mi YouTube zasahoval do soukromí, nenechám, aby prostě se to, aby nenechám do toho jakoby nějak zatáhnout jakoby víc kačenku, jo, to, že bude ve videu třeba, možná potom zase to rozmyslím. Upřímně potom si to fakt rozmyslím, protože nechci, aby byla ve videu a potom vznikaly ještě víc takovýhle otázky, takže poděkujte tam tomu člověku, že teď se rozmyslím, jestli bude video se mnou a s Kačenkou. Uvidíme, jestli bude ve videu, ale nic neslibuju, protože potom vážně už fakt nevím, jestli jí tam mám dávat nebo ne, protože to jsem vážně naštvalo upřímně, vážně je to naštvalo a nevím, já vím, že to říkám pořád dokola, ale nevím, co jiného k tomu říct, prostě už na takovéhle otázky odpovídat nebudu sakra a neptejte se mě na to, prosím vás, já vám to říkám slušně, neptejte se mě na to, protože nechci do toho zatahovat lidi v mém okolí, který si prostě vážím, který jsou pro mě jakoby jako rodina, takže nechci do toho zatahovat lidi, prostě, kterých si vážím. Protože je to jakoby můj koníček a je to moje věc, ale vám je do mýho soukromí úplný nic prostě. Mluvím i za synečka, protože do synečka soukromí to tež, prostě vám nic není. To je jako kdybyste se synečka zeptali prostě proč on třeba, já vím, že se už někdo několikrát ptal, on to bere samozřejmě s humorem, jako to chápu.
tohle z toho otázku chápu, jakože proč Stanček 11 nemá holku, to chápu, že to bude s humorem, to je normální otázka, ale zase je to jeho vůle v tom, že vám na to odpovídá, je to jeho věc, že vám na to odpovídá, nemusel vám na to vůbec odpovídat, třeba to je pro něj jakoby nepříjemný téma, že nemá holku, nebo přítelkyni teda, že prostě není to pro něj třeba příjemný téma, nebo tak něco, prostě moje soukromí, Stanečko soukromí a soukromí každého youtubera, do toho vám nic není, do toho vám prostě nic vám do toho není. Nic vám do toho není, protože je to naše věc, co děláme, je to naše věc, s kým spíme prostě, sakra. Sám omluvám, že se tam stará novok tak trošku protáhnu, ale je to kvůli tomuhle. Poděkujte tomu dotyčnému, já nevím, kdo to byl psal toho fanonimu. Poděkujte tomu dotyčnému, že si rozmyslím, jestli bude Kačenka ve videu, ale jestli mu je to jedno, fajn, ale vám předpokládám, že to jedno není, protože už jste si o to několikrát psali. Říkal jsem, že bych třeba i chtěl, aby byla ve videu, ale potom si to rozmyslím. Teď už ani tolik nemám náladu na to, aby byla ve videu, protože je to vážně, tohle je hrozně velký soukromí. Na tohle je jakoby neslušný se ptát. No ne, jakoby, ale je to na tohle neslušný se ptát ještě k tomu takovouhle formou, prostě jakoby s prostou formou. Chápu, kdyby se někdo zeptal prostě normálně, prostě Mikey to spasí už s Kačenkou, dobrý. To pochopím, jako je to normální otázka, ale zase nemusel by se na to ptát třeba 10x za sebou. Je to tak trošku i normální otázka, ale zase je to soukromý a já na tohle už odpovídat prostě nebudu. Nebudu na to odpovídat, protože na to nechci odpovídat na takovýhle otázky. Je to soukromý a je to moje a Kačenky věc. Tečka. Nenechám YouTube, aby prostě zasahoval do vztahu mě a Kačenky, protože to jsou prostě dvě odlišné věci. Prostě můj vztah s Kačenkou je prostě úplně co jiného než YouTube. Prostě YouTube je moje hobby, moje zábava, moje jakoby, dá se říct, zábava, je to můj koníček prostě a já to dělám pro vás, dělám to videa pro vás a doufal jsem, že prostě takovýhle otázky se mi vyhnou obloukem a nebude se to vyskytovat. No, omlouvám se vám ještě jednou, že se ten trend takhle protáhnu, doufám, že vy chytří to pochopíte. Teda až na to jedno jedince, nechci vás samozřejmě všechny házet do jednoho pytle, mohl se na to ptát nějaký 11-letý kluk třeba, co nechci, samozřejmě ne každý 11-letý je prostě takhle neblbej, ale ne každý prostě 11-letý je to, že neumí gramatiku a tak dále, ale mohl se na to ptát třeba nějaký dítě, který tohle to slovo slyšelo od někoho, prostě ani neví, co to znamená a prostě nějak si to třeba, nevím, našel a teď to bude používat. Já fakt nevím vůbec, kdo to psal, bylo to fanonymu, ale říkám prostě, je to moje akrčeké věc a na tohle už nebudu odpovídat. Ok, to bylo pro ten drák opravdu všechno, protože už to má 23 minut, opravdu jsem to přetáhnul. Chtěl jsem vám k tomuhle prostě říct svoje a opravdu vám říct, že mi to naštvalo, namíchlo a na to už odpovídat nebudu. Rozmyslím si, jestli Kačenka bude ve videu, rozmyslím si, jestli vůbec někdy ještě bude ve videu a tak. OK, já bych to tady ukončil. Doufám, že se vám ten ránok líbil. Doufám, že je jenom jeden jedinec, který tohle z toho prostě kdy napíše. Doufám, že to je otázka jiný otázky, nebo jak to říct, prostě doufám, že tohle se už nebudu opakovat. Určitě se s vámi. Asi to nebudu podlužovat a rozhodnu se s vámi a u dalších hladnou. Adios.